Do naší nově zrekonstruované kuchyně jsem vybírala stůl a židle z Nature Design. A byla jsem opravdu mile překvapená, když jsem dorazila na jejich prodejnu v Opavě, která je obrovská a nabízí širokou nabídku sedaček, stolů, židlí, všeho, co vás napadne. A já jsem se tam zamilovala do této sedačky. Ale já si už určitě další sedačku pořídit nemůžu, protože ji nemám kam dát. Ale malý tip pro vás, pokud vy něco scháníte, tak se určitě zastavte podívat i sem. Ať to vidíte naživo, protože si myslím, že vás to oslní tak jako mě. Super je na tom to, že v Nature jdou sedačky vytvořit na míru pro vás, protože se skládají z různých modulů, které vy si můžete navolit tak, aby se vám doma hodily. A v horním patře pak už najdete židle, stoly a nádherné postele. Jen jsem vám to chtěla ukázat, ať víte, že tyhle možnosti tady jsou, protože já sama jsem byla mile překvapena. A já jdu teď čekat na zásilku z Nature, protože za chvíli mi dorazí nový stůl a židle a kuchyň bude konečně hotová.